Čus, já jsem Švedejka a dneska do Švedejka do dalšího Minecraftu s Martinem, sorry. Ahoj. Dneska tady máme mapu, která se jmenuje Arcade Dropper a ta mapa vypadá opravdu, opravdu dobře. Je to klasický dropper, který známe opravdu už hodně dlouho. Jde vlastně o to, že mělo by to být jako ve stylu, že tady bude mít spoustu levelů, které budou prostě po sobě. Welcome to the ultimate arcade experience. You've never experienced. I think anyways. Never before in one location has there been such an expansive offering of the latest in gaming tech from the 80s. Inside we have tons of games, but 15 of them are very special. But not smart. They're basically virtual reality games. You'll feel like the arcade is sucking you in. Oh. If you can beat all 15 of these special arcade games, I'll give you an epic trophy and unlock hard mode for you. Ooh. Wow. Also, I seem to have misplaced some of my prized golden tokens. I won them years ago in a hot dog eating contest. They mean the world to me. Can you help me find them? They should be around the arcade, but some might be stuck in the VR games. I like to play them a lot. If you need help figuring out which machine to play next, just ask. Anyways, enjoy the arcade. No, on si tady teďko vykecal, nicméně prostě kecal o tom, že když tady uděláme všech těch 15 levelů. Perfect for TikTok. What the f... Když uděláme všech těch 15 levelů, tak vlastně nám odemkne hard mod a podobně jako další, prostě nějaký další věci. Nicméně, Martine, jak jsi získal ty partikly? Já jsem teď tady klikl na něho a on mi tady ukazuje, kde je další level a vypadá to, že... Tady je první level. Nice. Nicméně teda, jde o to, že tohle je teda prostě klasický dropper, kde tady máme teďko 15 levelů, ve kterých budeme moci si v vozovkách prej zahrát nějaký arkádový hry. V tím stylem, že budeme prostě padat jakoby prostě v té arkádě, no chápeme se. Ale tak. Na začátek jsme tady měli takovou nějaký hezký cinematic, tak ten vám teďko tady šoupnu, protože vypadal fakt dobře. Once upon a time, actually just last week, an epic prophecy was foretold. During an intense gaming session of Dungeons and Ender Dragons, my friend, Billy Saxby, predicted that an ultimate dropper master would soon arrive at the arcade. The prophecy states that the chosen one will beat every single VR machine on hard mode, which has never been done before. Whoa. After I heard it, I got so excited that I couldn't even sleep. And no, it wasn't because of the mega slushy I chugged before bed. Today, when I opened up the arcade and powered on the machines, I had a feeling deep down inside that the ultimate dropper master was on their way to the arcade. Or maybe it was that mega slushy, who knows. But then, I remembered there was a field trip on its way to the arcade. Oh, so much excitement. Takže prostě budeme mít klasický dropper, no chápeme se. A lidi, určitě samozřejmě pokud se vám toto video bude líbit, určitě hoďte like. Prostě dlouho jsme netočili žádný dropper, takže prostě hoďte tam ten like, ať vidím, že prostě chcete další dropper. A jdeme se o to vrnu, myslím si, že asi všech těch 15 dneska nedáme, co myslíš? Jako uvidíme. Jako, ale myslím, že taky ne. Podle toho, jak to prostě půjde rychle, no. Takže jdeme na tohle, Rainbow Warp. Víš, že to teda je? Ukáže se tam? Nebo to tam rovnou ukáže. Nice, to jsi vlastně říkal předtím. Normal mode máme. Jasný, tohle je klasická mapa. Jasně, no. Tohle je prostě klasická mapa, která v Minecraftu většinou bývá jako hned na tom začátku. Jenže problém je teda, že to je takový hrozně špatný na oči. Hele, já to dal na první pokus. Aha, takže to stačí, aby to dokončil jeden. Jo, což jako na jednu stranu je docela dobrý. Jak tady má tu pizzu, kámo, cože, tak to je cool. To jsou fakt zvuky, kámo, to je hnus. No, nicméně, my se jim dokonce můžeme, kámo, nausea mod. Ne. Okej, okay, follow the trail to find the next level. Takže jdeme teda za dalším levelem, musíme jít teda nahoru. Ale teda škoda, že to teda musíme teda dělat takhle jakože ve stylu... Tam to je. Ve stylu, že když to jeden dodělá, tak jako je konec. To je fakt škoda.
Reminds me of different acids of cereal. Anyways, you should be fine. I need to head to the grocery Dobře. Store. Tak jdem na to. Zkus to schválně. A mám to. Ty si jak srandu. Počkej. Já si to dám nějaký zkusit. Ještě jednou. Ne. Jo, takhle, že bychom to mohli stříhat. Jo, zkusit to. Sakra, takže... Tohle to je pro mě možná těžší. To, co jsem měl já předtím, tak to bylo daleko jednodušší. Ale jo, ne, nice, už to mám, hele, voda, easy. Okej. Okay. Přesně tak. Teda jdeme teda na další. Musíme si promluvit tady s tím právě. This is perfect for TikTok. Okej. Počkej. A on nás zavede dál a jo, tohle je možná rychlejší, než jsem čekal. A tady. Nice. Co to teda je? Kde tady Dr. Disrespect? Ježišmarja. Co to je dneska? Logarithm landing. Ježišma, to bude matika. To jsou různý tvary. A počkej, zkusím to. Okej. Mám to. Pěkně, wow. Martine, počkej, tak já si to dám tak ještě jednou. Jo, zkusím to. Já hodně tady mám přes celou obrazovku ten nápis, takže super, já vůbec si nevidím, dobře, díky. Takže ještě jednou. Okej, myslím si, že tudy to bylo někde? Aha. Je to pod tou zelenou kostkou. No, já vím. A už to vidím přesně takhle odsuď. Tak a pojď. Kámo, těsně předtím jsem chcípnul, děláš si srandu. Dobrý, já teď už to dám. Teď už to dáš. Shut up. Ne, kámo, prostě musím to dát. Úplně na rohu. Děláš si srandu. To dáš. Martin tam na tom červeným, ne, prostě já čeká tam. Prostě ono to je z některých strany prostě lepší a z některých ne, viď? Já jsem trfil zrovna na tu, ze který je to dobrý. Jdeme dál. Ok, jdeme si teda pokecat s ním, nemusíme teda kecat, dobrý, tak jdeme rovnou teda do další. Podle mě... Jo, to bude zase v tady tom patře a bude to... Je to tady? Tamhle vzadu to, vidím to. Jo, nice. A já vidím ten nějaký ten jeho zlatý token. Hele, počkej, tady nahoře. Jo, že se peníze. Nevím, jak počkej, to máš dostat. Možná, že musíme vyskočit. Počkej, zkusím to takhle. V čemu jsou ty tokeny vůbec? To je taková jakože typu, že prostě hidden prostě měna. A jo. Jeden z 15 tokenů nalezem. Nice. Nice. Asteroidi. This is a play on a classic game from the fabled IRL. This time though, you don't need to worry about Kámo, těsně. Asteroids. Just avoiding them. Don't tell the developers about our version, by the way. Počkej. Tady to je, kurňa! Počkej. Ty kráso, ale to, teď už je to docela takový jako vohubu teda, jako abych se přiznal. No. Tady, ne! Teď je to fakt vohubu teda, no. A já to taky nemám teď. Tohle už začíná být docela dost těžký teda, vás se vám přiznám. No. Tam jsou tady všude ty kameny. Kámo, úplně těsně, já to přelítnul. A tohle to nemám taky. Já musím být blízko toho středu, hlavně. Právě no. Pojď, dobrý, já si mám taktiku. Já už jsem skoro tam byl, že já jsem těsně před tím chcípnul úplně. Kurňa, musím na druhou stranu, musím možná tudy. Tady ten už nám dává teda zabrat teda, no. Hele, tamhle, pojď, jsem tam! Nice! Yes, chci si to taky dodělat, nebo ne? O, ne, to je v pohodě. Teď už to asi bude hlavně o tom, aby to dokončil aspoň jeden. Jako asi ano. Máme tady další, což jmenuje Fuji Falls. Nevím, co to jako reálně značí. Jo, tady! Ale, okej, no. Můžeš možná tam do toho klidně vlézt. Okej. Tak, a co tohle to bude? Ježiště. Kámo, to je jakože... Doesn't exactly look sladký. Like to me, but who am I to wow, okay. Tak padáme dolu. Jo, je tady jenom jeden blok. To si děláš srandu. Vážně jenom jeden blok takhle, jo. Pěkně. A já si teď musím ještě zvyknout, kde je ten... Kámo, úplně těsně předtím jsem chcípnul. Máme vedle toho jsem chcípnul. To si fakt děláš legraci, pojď, počkej. Nebo se tady, jaj.
Já si právě musím zvyknout, kde to taky je, no. Ne, skoro, ale já už vím. Nice. Já už vím taktiku. Okej. Okay. Jsem tam. Super, super, hele, já tohoto ti nechám, ne, fakt tohoto dělat nebudu. Protože to bylo fakt těžký, já to vůbec reálně nevěděl. Hele, další token. Druhý z 15. Nice. Kam máme jít teďko? Pojď tady, dopředu. Napravo od tebe. Já fakt tě nevidím. Ty jsi, mě to koplo. Jak koplo? Je to koplo. Jsi tam byl laglej? Jo, aha. Dobrý, jsem tady, ahoj. Takže musíme tam dozadu. Stalo? Já nemám nejmenší tušení, co se stalo. Boha, tady někam dozadu teda, jo? A zatím, no. Jo, okej, okay, sugar rush, takže tady bude mít nějaký sladkosti. Tak jdem dolů, myslím si, že vidím to, tu vodu teda, ne, neviděl jsem vodu, neviděl jsem, nevím, půjde až tam dole, už. Tak toho to bude taky pěkně, jako zajímavý. Já to zatím nevidím. Tam, ne, netrefím se. Je to já zase, to vidím. Je to zase jeden blok. Ples. Já jsem se zastavil. Do hajzlu. Skoro jsem to měl. Ale no, už vím. Ten jeden blok je fakt špatný, jak to je přesně jeden blok, tak to je fakt špatný. Já mám právě že teď problém, že nevidím ten blok, dokud už není pozdě a... Počkej, pojď, ne. Ale už vím, jak na to. Já už ho vidím jakoby jako z tý dálky, jo. O to nejde, ale jde spíš o to... Kámo! Já bych jako spíš jako řekl, že jsem se úplně totálně líznul o tu vodu, ale prostě ne. Kámo, dík tam jsem se to dotknul! A nebo jsem se dotknul toho bloku předtím, no. Počkej, já zkusím... Jo, já musím takhle. Co to je, lidi? Jsem tam! Nice! Oh, dobrý! Tak jo. Pojďme najít další level. Pokračujem dál. Musím asi nahoru koukám. Asi doprava půjdem. Ty holášky. Právě to je hrozný. Ale. Rybit. Dobrý, frog je ten drop. Frogger drop teda spíš. Jaj. Ne, ty skla. Jajo. A kde je vůbec voda, kámo? Kde je ta voda? Ne, počkej, moment, neříkej mi, že to je... Já vůbec nevím, kde je ta voda, kámo, vůbec nevím. Ne, to je lapis, dobrý. Kde je? Jo, vole, to je tamhle, vidím. Jo, já už to taky vidím. Skoro jsem to měl. Jeden blok podělanej. Ty kráso, tak to jako je fakt, to je hardcore, ale počkej, já možná vím, tak. A takhle. Tohle je fakt horor. Mám to. Kůňa. Máš? A počkej, já tady furt jsem, ale... Já jsem vedle toho. Co? Dobrý, už jsem tady zpátky. Dobrý. Tohle to fakt dělat nebudu. Jdeme pokračovat dál. Tentokrát jdeme sem. A jdeme kam? Jo, tady doprava. Okej. Jo, tady. Jo, to je ten creeper. Creep. Keeper loose. Super Plumber World, jasně, Mario. Jo, jasný, Mario. Okej, kde máme teda... Jo, tamhle to vidím, kde je teda ta voda. Děkujeme, Nintendo. Přesně tak. Jo, vidím Nintendo. Ne, nevidím Nintendo. Martin vidí Nintendo. Ale já viděl jsem tu vodu taky a já si musím zvyknout, kde je ta voda. No, jako k té vodě teda se asi špatně dostanu vždycky. Ty krásy, jak si k té vodě máš dostat. Já vůbec nevím, jak si k té vodě máme dostat, hej. Já jsem ji viděl jenom jednou zatím, počkej, možná musím takhle. Tak to mě začíná teda docela jako vytáčet už. Protože fakt to nevím. Ha! Přežil jsem. Bochcávám to trošku.
No, samozřejmě. Kurňa. Nadsafa jeho ty klasický tyhle ty věci. Klasické vochcávky. Myslím tak. Tohle to je fakt těžký level teda jako. Musím protože... na druhou stranu, dobře. Já třeba právě nevím, kde ta voda vůbec co... Jo, tamhle! Jak vůbec se nejdřív nedokážeš zorientovat, víš co, kde to vůbec je ta voda a pak teprve najednou, aha, úplně na té straně. Ne, asi, a já teda asi už... Počkej, takhle. Kurňa, jak se k tomu mám dostat? Jo, ono to je jas tak těžký. Ne? Co vezmeš? Mořku, se tam chceš dostat, tudy? Jsem jo, tam. Viděl jsem to, já bych tam taky možná teďku dopadnul. Nice. Ty jsi to dobře pochcel. Ale to vždycky o tom musí zjistit tu lokaci. A teda jo, zeptáme se o další úroveň. Jo, já koukám. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. OK, takže... Ještě sedm levelů. Já myslím, že bychom to tady možná mohli nechat. A že budeme pokračovat příště. Co dobře. Protože těch levelů fakt bylo hodně a úplně to krásně vystačí na to, aby jsme to měli třeba ještě na příště. A třeba zkusíme i tu nauze už, jo. Jasný, no. To dopadne. Dobrý, uvidíme se příště a zatím si vidíte. Čus. Ahoj.